Vážení televizní diváci, Roman Vojtek je připraven zabojovat. Víš, že jo? Jo. Jo, jako Lionel Richie. Víš, že jo? Jo. Tak. I've been along with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know. Someone loving you. Tell me how to win your heart, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely? Are you someone loving you? Tell me how to win your heart. Well, I haven't got a clue, but let me start by saying I love you. I love you. Roman Vojtek jako Lionel Richie. Děkuju vám. Mně se hrozně líbilo, jak jsi vlastně vzal tu podstatu toho projevu. Jo? To, čemu se my vtipní kluci někdy posmíváme, tak taková ta prostě jednoduchá oddanost, tak ty jsi prostě sednul a nasolil jsi to tam do těch dívek, viď? To bylo hezký, se mi jako líbilo. No, snažil jsem se. Tahle písnička je o tom, o čem je, o lásce. No, i s tím a... posledním I love you. Hele, já tam byl trošku na krajičku úplně. Tak jsem v té vteřině předtím, než jsem to řekl, promítlo spoustu věcí a jo. Hezky jsem si to užil. Yeah. A taky díky vám, děkuju. Hezky. Jakube? I když je to taková velmi milostná píseň, tak on ten Lionel to vždycky zpívá tak jako sebevědomě, jako vytlemeně, že ano, a to se ti tam podařilo dát, ty zubiska, ty se ti opravdu podařily, krásný jsou, výborný. Já jsem si ještě poznamenal, že
to byl vlastně jeden z mála interpretů, který se k nám prodral skrz tu železnou oponu. A vlastně nikdy nikdo neřekl v té malé paletce těch interpretů, že když se někdo zeptá, koho máš jako nejradši, takže na Jackson, Prince, a jeho neřekl nikdy nikdo. Takže já po dnešku jsem Richieovec. Děkujeme. Ivo. Romane, ty jsi nesmírně poctivý člověk v tom, jak se připravuješ na to, máš tam hodně emocí, ve všem je to krásný. Já nejvíc z toho celého krásně jsi to zaspíval, tohle všechno je jasný, to jsme viděli a slyšeli. Ale já musím nejvíc ocenit samozřejmě ten začátek, kdy jsi věrně skopíroval Lionelův začátek z toho koncertu, z toho přídavku prostě. Chcete ještě jednu? Dobrý den, tak já vám ji předvedu. To bylo dokonalý. A snažil jsi se tak moc, že na konci ten efekt toho kouře způsobil, že jsi vypadal, že se kouří z tebe. Bylo to moc krásný, dojemný. Děkuji ti. Děkujeme. Simi. Lioneli. Já jsem dojatá. Já ti děkuju za to obrovské množství neexistujících vzpomínek na krásné, romantické, zamilované ploužáky, které jsem nikdy netančila. Děkuju za dáreček, krásný. Metalistku si úplně dostal. Já taky děkuju. Roman Vojtek jako Lionel Richie. Více videí zdarma na novaplus.cz.